Dohodli jsme se, že necháme na příjemci, jestli nás bude chtít kontaktovat. Ale nikdy mě nenapadlo, že k tomu dojde. Dostala srdce jejich dcery? Když mi řekli, že se mnou chce sejít rodina dárkyně, já si to nemohla nechat ujít. A teď zatoužila získat ta jejich. Jsme rodina. Nejsme rodina. My tě tu nechceme. To vás bude mrzet. Černé srdce. Jules. Co se děje? Sobotu večer na Prima Love.